Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, která se jmenuje Solstice Arena. Vyšla předevčírem na Steamu. Jedná se o hru typu MOBA. Je to typ hry stejně jako Dota 2, League of Legends. Pokud jste kteroukoliv z těchto her hráli, tak jistě víte, jak taková hra vypadá. Pokud ne, zvolíte si jednoho z hrdinů. Nabídka je většinou hodně pestrá. Hrdina má několik kouzel, obvykle jsou to 3-4 kouzla a hraje se na mapě, která je vybalancovaná, vyvážená, je v podstatě zrcadlová, obě strany mají stejné prostředí a ničíte věže a vaším úkolem je dostat se do nepřátelské základny a tu zničit. Solstice Arena je od společnosti Zynga, což je společnost, která se vyskytuje hlavně na Facebooku, takže farmáři a hráči pokru z Facebooku jistě tuto společnost znají. Solstice Arena byla původně pro mobilní zařízení se systémem iOS a tohle mobilní a dotykové prostředí zde jak si zůstalo, vidíte, že si takhle můžu hezky chytnout a procházet tyhle ty novinky tady, tyhle položky. Menu je poměrně jednoduché a opravdu se s tím v Zynga společnosti nějak moc nevyráběli, prostě vzali to, co měli na mobilu a dali to na počítače. Podíváme se tady do nastavení, které není zrovna nejbohatší. Jestli se chcete kouknout na grafiku, tak jediné, co máte na výběr, je zvolit si rozlišení a případně si chcete hrát v okně nebo ve fullscreenu. Jaksi nastavení ovládání je poměrně omezené, poměrně hodně omezené. A v podstatě jediné, co se je pořádně nastavit, je zvuk a možná tak zobrazení abilit, který si můžete zvolit, jestli chcete vlevo, vpravo, nebo v levém, nebo v pravém dolním rohu. Z tutoriálu jsem zvyklý na levou stranu, takže si to vložíme takto. Po stáhnutí hry na Steamu si projdete kratičký tutoriál, kde vám vysvětlí základy, je to opravdu rychlé. Osvojíte si ability poměrně snadno a opravdu v rychlosti a poté je vám nabídnuto si odemknout jednoho z hrdinů, pokud odehráte 5 zápasů proti botům. Ty zápasy jsou hodně primitivní, ta obtížnost je tam nastavená hodně nízko, takže byste s tím neměli mít vůbec žádný problém. Těch 5 zápasů odehráte během chvilky a stalo se mi, že jsem měl skóre třeba 17-0, takže tam opravdu žádný zádrhel nebo problém nečekejte. Máte tady dvě měny herní, jak už to bývá u podobných her. Jednu normální, klasickou herní, kterou získáváte pomocí vyhraných zápasů a pak druhou prémiovou, kterou si samozřejmě můžete koupit jak jinak než za reálné peníze, jak už to tak u společnosti Zynga bývá. To, jak moc je tato hra takzvaně pay to win, to znamená, jestli ti hráči, kteří si zaplatí tyhle ty drahokamy a investují je do svých hrdinů, nevím, jak moc je tato hra pay to win, tak moc do hloubky jsem ještě nehrál, ale jak znám Zyngu, tak určitě na tom něco bude. Pojďme se podívat rovnou na nějakou hru, takže dáme play. Máte tady poměrně širokou škálu různých zápasů, různých typů her. Můžete hrát sami
a zvolit si svoji obtížnost proti botům, proti umělé inteligenci. Můžete přizvat kamarády a s nimi hrát proti botům, což pokud si chcete procvičit vaše umění, váš skill v Solstice aréně, tak bude asi nejlepší možnost, protože hrát s boty a proti botům je poměrně o ničem. No a pak je tady samozřejmě multiplayer klasický, tedy proti živým oponentům. A je zde normální mod a ranked mod, který se vám započítává do žebříčku. My si zkusíme normální mod. Choose your hero. Tak, tady si zvolíte vašeho hrdinu, se kterým budete hrát. Si všimnete, máte u něj cenu jak za normální herní měnu, tak za drahokamy. Někteří hrdinové jsou zamčení, takže si je musíte koupit. Některé máte možnost vyzkoušet zdarma, to je pouze omezená nabídka. A některé, jako tady třeba Hemhoka, jsem si odemknul během tutoriálu. Takže to už vlastníte a můžete s ním hrát kdykoliv. Je to v podstatě stejný systém jako u League of Legends, kdy máte své hrdiny a část ze všech hrdinů se vždycky na nějakou dobu odemyká, můžete za ně hrát. Rozdělení. Můžete si vybrat všechny hrdiny, případně pouze podle jejich zařazení. Tady v podstatě jakoby kouzelníci, support, fighters, tanci a asasini, což byla asi DPSko. Jak vidíte, prostředí stále velice mobilní a přizpůsobeno dotykovým obrazovkám. Já jsem si oblíbil hrdinu, nebo respektive hrdinku jménem Kira, což je tady ta s tímhle úžasným nosánkem, s touhle hezkou zelenou maskou a epesním fialovým kloboukem. Kira je support, takže podporuje hrdiny, je závislá na ostatních hrdinech a není tak dobré se s ní vydat nikam jen tak solo na vandr. Vždycky je dobré mít u sebe nějakého spojence, takže si ji vybereme. Tak, tady vám jsou představeny její základní schopnosti. Má tři, každý hrdina má tři. Je dobré si je zde přečíst a naučit se, co která dělá, protože ve hře to není vysvětleno. Ve hře, když najdete na kouzlo, objeví se vám jenom název toho kouzla, ale už tam není napsáno, co které kouzlo dělá. Takže opravdu si zde přečtěte, co každý hrdina dělá a co každé jeho kouzlo dělá, abyste pak zběsile a náhodně nemačkali tlačítka. Pokud si všimnete, tak Kira je support, má tady měsíček. To, když se vrátíme zpátky, tak vidíme, že třeba Fighters mají tady strom, tanci mají kovadlinu, asasini tady to spirální cosi. A k tomu se dostaneme a přesně si vysvětlíme, co to znamená. Protože v tomhle je Solstice Arena trošku specifičtější než jiné podobné hry typu MOBA. A tady klasicky, jak už to bývá u těchto her, můžete si vybrat skin, vzhled svého hrdiny, své hrdinky, takže tady základní, tady pak s velkou hlavou, to mají všichni hrdinové, myslím, že. Pak tady holčičku jak ze škatulky a tady asi nějaký jiný obleček, takže to už je čistě kosmetická záležitost. Jak vidíte, hrdinu si můžu koupit buď to za herní měnu, za 8900 skřížených mečů, těch máme jenom 1332, anebo za 990
drahokamům, což když se podíváme, 990 drahokamů je zhruba tak 5 dolarů. Pokud bych si koupil za 4 dolary 700, tak a přičetl to k těm 400, které už mám, tak bych si ji mohl odemknout, což dělat nebudu. Máme free trial, zkušební období, takže ji vyzkoušíme. Tak, tady už jsme připraveni. Jak už to tak u Zingy bývá, můžete si zaplatit různé boosty, různé bonusy, to znamená za 200 drahokamů si můžu zaplatit dvojitý počet zkušenostních bodů, pokud vyhraji, a za 200 drahokamů opět si můžu koupit dvojitý zisk valorů, což jsou tyhle skřížené meče. Dále si zde před začátkem hry můžete zvolit lahvičku, potion, nápoj, lektvar, jak chcete. Každý má určitý specifický samozřejmě účinek a to se dá pak použít ve hře. Takže vzhledem tomu, že bych si chtěl ušetřit nějaké valory, tak nic kupovat nebudeme. A mám taky pocit, že Fury byla free, tak si vezmeme Fury. A začneme hru. Hledání zápasů netrvá příliš dlouho. Měla by to být poměrně rychlá záležitost. Tak, konečně nám to našlo nějaký zápas, takže odklikneme ready check. Snad ho stihnou odkliknout všichni, když vyprší čas. Výborně, takže můžeme začít. Takže proti komu hrajeme a s kým hrajeme? Haraskal, což je caster, Marko je assassin, to je DPS, Haraskala máme proti sobě dva castry a mají Brutus, ten je závislý na životě, ten bude mít hodně života, takže to bude těžký. Jako v každém obahře si nakoupíte předměty, máte doporučené předměty, takže si ho koupíme. Peníze máte zde, pojďme na to. Co je specifické na Solstice aréně, jsou tyhle bonusy. Tyhle malé můžete vzít, že přes ně přejdete, tyhle velké pravým kliknutím na ně je získáte po uplynutí určité doby. Není to příliš dlouho. A ve prostřed mapy se objevuje tahle truhla, kterou můžete sebrat a přičte vám i vašemu týmu nějaké peníze. Se snažím zachránit. A výborně. Tady zkusíme zničit věž. Další specifický prvek Solstice arény je to, že věže fungují pouze v přítomnosti, v blízké přítomnosti hrdinů. Pokud tedy já budu vzdálen od mé věže nebo kterýkoliv z mých spoluhráčů, ta věž nebude fungovat a nestřílí. Což je poměrně důležitý prvek, takže je důležité, abyste hrdiny a teď nám zničili, zabili dva hrdiny, to znamená ta věž nestřílela, až když jsem přišel, tak začala fungovat. Je důležité, abych já zůstal naživu, aby naše věže fungovaly, protože kdybych zemřel, nepřátelský tým může bez problému na naše věže útočit a ano, teď se brali truhlu, což je nemilé.
ale na truhli je to 1-1. Takže se pokusíme tady někoho vyhýlovat trošku. Tam nechoď. Trošku mu dáme heal. Ne, ať to nesebere. Škoda. Nechoďte přes ty miny. Proč tam? Výborně, to se povedlo. Trošku ho vyhýlujeme. Kira má dva healy, jeden je v podstatě AOE heal, který healuje, léčí všechny hrdiny v dosahu. Pak má heal, který... ...který obětuje část jejího života a přenese ho na spřátelenou jednotku. Tohle asi nepřežije ten náš kolega a my možná taky ne. Ano. Musíme se rychle vyléčit, abychom byli schopni se vrátit zpátky do boje. Tady vidíte, že se respawnuje, nakoupíme nějaké další předměty. Máme peníze na další, máme, výborně, koupíme, jdeme zpátky. Musíme se rychle vrátit, protože náš hrdina, spoluhráč, zemřel. Jak vidíte, ty bonusy se spawnují náhodně. Každý hrdina má svůj speciální bonus, respektive speciální třídu, kterou je vhodné sbírat. Já jsem support, jestli jste si všimli, mám ten měsíček a třeba tady ten obrovský Brutus má sbírat spíše tyhle stromy. Samozřejmě nebrání vám to v tom sbírat jakýkoliv bonusy, protože i tak vám to pomůže, ale spíše je vhodné sbírat ty bonusy, které jsou přímo určeny pro vás. A teď se tady zkusíme. Je to hra o opravdu vyčkávání, protože jakmile zabijete tři hrdiny z nepřátelského týmu, tak ta hra se rychle otáčí a teď asi zemřu. Ta hra se rychle otáčí a pokud zabijete tři nepřátelé, tak máte poměrně zaděláno na problémy, protože nepřátelský tým má takzvanou power play a tím pádem může úplně bez problému ničit vaše věže a vám nezbývá nic jiného, než sedět a koukat. Musíme ho vyhýlovat. To se trošku daří, ale taháme teďka za kratší konec. Sbírají truhly, musíme jim v tom zabránit. A zemřeme. Ty truhly jsou poměrně zásadní a důležité, protože přidají vám 1000 zlaťáků všemu týmu, což je poměrně znatelný bonus. A pokud necháte nepřátelský tým takhle v poklidu sbírat truhly, no tak ten nepřátelský tým získá značnou výhodu, co se týče vybavení a levelu, a vy prostě ztrácíte a nemáte šanci jakým způsobem dohnat. A začnete umírat, což znamená, že vaše věže budou zranitelné a asi brzo prohrajete. Solstice Arena je hodně rychlá moba, rozhodně rychlejší než zápasy v Dota nebo v League of Legends. A
Teď se pokusíme zaútočit, uvidíme, jak nám to vyjde. Teď nám tam vysešle nějaký. Nechoď. Já už tě ale nemůžu léčit, protože nemám. To zemřeš. Zemřeš a já s tím nemůžu nic udělat. Zautoč. A mezerníkem můžete týmu dávat příkazy. Výborně, zničili jsme věž. Jakmile nejsou nepřátelští hrdinové na mapě, respawnují se nebo něco kupují, musíte okamžitě ničit věže. Výborně, vidíte, hned se nám povedlo zničit všechny tři věže, což je naprosto neuvěřitelné. A máme značnou převahu. Jenže teď asi zemřeme, ano. A náš hrdina teď musí zůstat naživu. Musí co nejdýl zůstat naživu a nepřátelé držet aspoň tady ve středu mapy. Musím počkat ještě 2, 1, 0. Můžu zpátky do boje, tady vezmu měsíček. Každý tenhle bonus má speciální, vám přidává speciální schopnosti, vlastnosti. Ty jsou popsané, ukážeme si to ještě během nakupování. Bohužel nikde jinde jsem to nějak nenašel, takže je během nakupování je dobré si to přečíst. Asi zemřeme. Nezemřeme. Zkusíme ho oživit, ano, ale hlavně, abychom se nezabili sami. Sebereme tento bonus. Sebereme si tady penízky a ještě tohle. Ability damage bonus, což nám moc nepomůže. Base attack nám pomůže. Zkusíme vzít truhlu, zatímco jsou nepřátelé zaneprázdnění. Výborně, tak se mi to líbí. A pozor, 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 není dobré se hrnout dopředu proti připraveným hrdinům. A to je ne. To se nepovedlo. Vidíte, Solstice Areně je to hodně malá mapa, takže nesmíte chodit sami, protože jestliže se tým drží pohromadě, tak vás samotné hodně rychle zabije, to nemáte šanci. Musíme rychle jít na pomoc. A zničili nám všechny věže. Vidíte, jak rychle se to... A to se nepovedlo, to se nepovedlo. Tak jsem zemřel a tím jsme prohráli i... No, zatím neprohráli, ale máme k tomu hodně blízko, protože příliš často umíráme. Tabulátorem si samozřejmě zobrazíte tabulku z hrdiny. Vidíte, my jsme nazbírali 11 600, oni 14 200, což je značný rozdíl a mají tak slušnou výhodu. Zkusím tady rychle vyléčit kolegu. A sebrat zde truhlici. Aspoň si tak trošku přilepšíme. Seberu tento bonus. A zkusím se podívat dopředu. A trošku poškodit a rychle utíct, protože hrdina už se objevil a jdeme pryč. A výborně. Ta hrací skřínka, to je v podstatě
takový stán na zastavení nepřátelského hrdiny, hodíte ji a pokud se nachází v dosahu, tak je znehybněn na chvilku. Akorát ji mám na cooldownu. Musíme si... Voda hodně zpomaluje, takže se nevyplatí přes ní chodit. Tak to se nepovedlo. Nemůžu zachránit všechny. Ne, proč tam lezeš, když máš málo zdraví? Musíme rychle se vydat zpátky, protože ještě zkusíme zabrat tuhle truhlici, abychom měli aspoň nějaké zlaťáky případně. Je dobře, že nepřátelský tým se nevydává a vydává, což je škoda. Ne, no, to byla voda. Tady máš hrací skříňku a já si vezmu heal a naschledanou. No, aspoň jeden respawn. Ne, vedle, netrefil jsi mě. Tady hrací skříňku. Tak, tohle jsem poměrně nečekal. Vidíte, zápas trvá už nějakých 14 minut a blíží se poměrně ke konci. Zatím lehce prohráváme. Lehce hodně, protože naše Oracle, naše poslední budova je na půl zdraví a jejich je v podstatě ještě plná. Rychle si něco nakoupíme, tady doporučené předměty. Můžeme tohle, nemůžeme. A výborně, spoluhráči zabili nepřítele, ale asi to nepřežijí. Tady si vezmeme rychle bonus, což je speed. Vezmeme si tohle, což nám pomůže v léčení a půjdeme rychle dopředu, protože dva nepřátelé jsou. To bolelo. To bolelo hodně a ty bys tam už, chlapče, neměl chodit, protože zemřeš a... Pojďte zpátky, pojďte se sformovat. Získali truhlu. Musíme zabít ty nejslabší články v jejich týmu. Tak to se nepovedlo zcela úplně, zcela vůbec. A tohle prohrajeme a ano, to jsme prohráli. A jako vždy vynáším soudy předčasně, zatím jsme to neprohráli. A vidíte, máme nakoupeno všechno kompletně. Takže není to jak Dota, že hodinu si nakupujete a získáváte předměty. Ne, ne, tady to jde velmi rychle, je to hodně rychlá moba. Takže pro ty, kteří nemají příliš času, ale chtějí si zahrát podobný typ hry, je to naprosto skvělá volba. Teď jsem zcela nepostřehl. Zkusíme je nalákat a zabít hezky
jednoho po jednom. A chtělo by to zabít toho mága a pak se vypořádat s Brutem. Toho jsem zachránil. Výborně, tak. Teď musíme rychle dopředu. A pokusit se zničit jejich poslední budovu. Nebo aspoň udělat co nejvíc damage, protože silně prohráváme. Nevadí, že střílí, musíme to prostě risknout. Musíme to risknout. A myslím, že jsme vyhráli. Ano, vítězství. Takže se podíváme a máme level a upgradey kouzel a kouzla, své schopnosti můžete upgradeovat, vidíte, tady mi to nabízí možnosti upgradenutí kouzel, to si uděláme později. A tady máte seznam všech bonusů a zisků, co jste dostali, valor a XPčka, zkušenosti. Takže vidíte, že tady to podrobně popsáno. Já jsem jich získal 21. Tady alkoholism, ten byl hodně dobrý, 43. A vidíte to tady všechno. Můžete si zapnout i scoreboard. Tak. Takže tohle je Solstice Arena, je to nová hra na Steamu, je zdarma, což je podstatné. Je to hra typu MOBA. A je to zábava, je to rychlá zábava. Můžete poměrně rychle si najít nějaký zápas, rychle si osvojíte schopnosti, kouzla a opravdu to nezabere příliš času. Není tady ani ta výuková křivka, to výukové období, jakoby, jako je v Dotě nebo v League of Legends, kdy opravdu musíte nastudovat poměrně obsáhlý seznam hrdinů a kouzel a různé buildy a všechno možné kombinace předmětů a kde si, co si. Ne, Solstice Arena je prostě jednoduchá zábava. Vyberete hrdinu, který vám vyhovuje nejvíce a jdete hrát a trvá to asi 20 minut a jste naprosto spokojení. Takže tohle je Solstice Arena, já se jmenuji Dr. Z, díky, že jste sledovali moje video. Dejte mi like nebo odebírat, záleží na vás, případně do komentářů napište, jestli se vám líbilo, nelíbilo a proč. A já se budu těšit na viděnou zase příště. Díky a čau.